Nebaví tě bezmyšlenkovitá a monotónní práce? Právě teď máš možnost to změnit. Propoj práci se svými koníčky. V jednosměrném provozu budeš mít dostatek volného času na své oblíbené aktivity a přátelé. Samozřejmostí jsou volné víkendy a 5 týdnů dovolené. Tak co, bereš to? Staň se součástí našeho týmu v Plzni.